Čiže čau, já jsem se neček 11 z Gamekeepers a já vás vítám u dalšího let's play ze hry SnowRunner. Než se vrhneme na to, mrkněte určitě do popisku videa, protože tam máte možnost na Instant Gamingu si koupit právě SnowRunner za výhodnou cenu, takže se určitě můžete mrknout a my jdeme rovnou na to. Jo, my chceme vlastně hlavně teďka na tu věž. No, asi to bude nejlepší projet tady tou cestou. Nebo že bych ještě žil do toho servisního střediska, když ne, ono se to potom to. Ten vnitřek, to je taky fajn. Jako, už to má vědět nějaký rok za sebou, ale je to pěkně zachovalý, takže. Co tam je napsáno, skvěle. No wide vehicles. OK. To je hodně úzká cesta, že tam nemají jezdit široký vozidla, no tak to chci vidět teda. Tak, teď co je ta cesta jako? No asi tohle. No tak to je trošku sebevražedná cesta, koukám. Tak se bych s nákladákem asi nejezdil, ale ten... Tady nějak to zvládne. Je to scout, tak to zvládne, je to průzkumný vozidlo. Tak to musí zvládnout. No nahoru bych se škrabat nechtěl, to zvládnem, ale... Ty kráso, no tak to teda jako... Teď to bylo trošku održku. Dobrý. To je nejlepší cesta. Wow. To je docela výhled, tyjo. No uvidíme, třeba se nám tady v okolí odehlí potom opravdu další nějaký vozidlo. Hele, vlevo je benzinka, doprava je farma. No my jedeme jakože směrem k farmě, protože tady je ta průzkumná věž už rovnou. Mě to pěkně zachovalé. A on to si dá rozpíp v lese. No, jakoby, může se to stát, že jo, známe to. Ne, to pojede s tím určitě velice slušně, že jo. O, dole směrem tam je přehrada. Hele, už jsme třetí level, super. Už jsme třetí level, tím pádem, jo, tady vidíme i kolik máme prozkoumáno, jaký oblasti na našem profilu, jsme na třetím profilu. Tady vidíme zakázky, kolik máme splněno jejich úkoly, závody, úspěchy jsou tady i. Zahájit pozorování musíme. Wow. Super. Chovej se k němu slušně, to auto, co má přes 50 let. Tak to bych měl. Ono určitě bude žít krásně. Hladoví dělníci a je tam povezem určitě z farmy nějaký jídlo. To je úplně jasný. No, tady je vylepšení, co si můžeme najít. Nevidím tady teďka momentálně žádný vozidlo, co bychom tady mohli najít. Ale vypadá docela dostupný, ta druhá vyhlídková věž, ta vypadá docela dostupně. No, já se podívám, co tady je za ty úkoly. Ztracený přívěs. Vozidlo scout, ale tak to je fajn, terén cisterna. Vážně nechápu, proč pořád někdo něco ztrácí. Máme tu další případ ztraceného přívěsu, vydá se ho najít dobře. To bychom mohli zvládnout splně docela v pohodě, to asi uděláme. Jo, to je kousíček. To je vlastně, že pojedeme tady dolů a tady ho najdeme. Jo, tak to dáme. Takže stačí jet tady dolů. Doufám, že to nebude muset ten vlek nějak opravovat. Pak tady, ne teda přímo vodou jako. To tady snad nějak zvládnem. OK. Tady ho musíme najít ten vlek, no tak jo. Pak se musíme určitě podívat i k přehradě. Tady je doporučený scout, tak doufám, že ti myslí jako osobák. Opatrně. Oh, dobrý, tady je to teda taky trošku riskantní ta cesta. Já čekám jenom, kdy se to převrátí. Ale zatím to docela drží na těch kolech. Ještě máme jedno auto, když tak se s tím, když tak vydáme sem a pomůžeme mu v nejhorším. Kdyby to jinak nešlo. Jo, tak tady už jsme u vody. Jo, tak to bude v pohodě, tady se dostaneme. Kamo ne, tak to bylo hodně těsný. To bylo hodně těsný, sice jsem se zahrabal, ale hlavně, že nejsme převrácený, to bylo hodně těsný. Dobrý, ale dokonce se i vyhrabem, ještě jsme nemuseli fakt s tímhle použít lano. Patrně. Tady po pláži. Co dá nazvat pláží? No dobře, to bych úplně pláží nenazýval, to je spíš lína. O, a tady je ta cisterna, ta se na mě odemkne tím. Hádám. Ne, počkej, tuto cisternu podle mě už má, jo, počkej, myslím, že jsme ji tam měli už odemčenou. Tak tady se to, proč se to tady tak boří hrozně, ty kráso.
Ok, tak možná poprvé budeme muset použít lano i s tímhle. No, tak teď jak to vymyslet? Tak o tohle. Jo, to je nejlepší způsob totiž. No, tak ještě za ten zadek. Musíme se sem dostat. Ještě kousek. Dobrý. Ano, přijmout úkol. Co je s tou kládou? Ona se... Co? To se posunula sem, nebo jsme ji rozlomili? Nejsem si úplně jistý. No možná, že, tady uvízneme stejně jak ta cisterna, to je taky možný. Já si to přitáhnu prostě na férovku. Tak to si děláš srandu, to je tak zabořený tam, jo. No tak to chci vidět. Jak to dostanem ven teda. Ok, připojíme. To ani se nemusím zkoušet rozjet s tím takhle. Ale já věřím, že někam dosáhnem. Ty kráso, jako... Kousek ještě, kdybychom se popotáhli. Tak já zkusím takhle se popotáhnout. To by mohlo pomoct. No, kousíček. A teďka, ne, ještě tam nedosáhneme, doháje. Tak zkusíme tam popotáhnout tu cisternu. Počkej, ona tam, jo, počkej, já to musím odpoutat nejdřív, takhle. Jo, aby jsme nás to, a počkej, ale aby se nepřevrátila. To pořád to tam nedosáhne. Je tady ještě někde něco, za co by to mohlo se, ne. Ty jo. Ok, tak to asi nebude správná cesta. No. Teď se nějak posunem tady k tomu aspoň. Jo, super. Záchrana. Konečně dosáhneme ke stromu. Ještě tak. Tak, počkej, teď musíme vymyslet, kudy pojedem. No, my se musíme dostat semka, ztracený přívěs. Nevím, jestli tady bude někde cesta, jakože... Vypadá to tam někde na cestu nahoru. A jo, něco tam je podle mě. A jestli se to dá nazývat cestou, to si nejsem jistý. Ale já zkusím pokračovat tady dál a uvidíme. Protože brodit se tam zpátky, jako nevím teda no. Možná, že by to bylo ve výsledku lepší teda no. Tak jestli to zvládneme tohle tam dotáhnout tu cisternu, tak to bude docela úspěch teda jako. Myslím, že tady jsou poblíž ty stromy, takže tady si můžeme pomoct tím ano. To tak takhle nahoru přímo to asi nevyvezem. Mě zajímá, jestli tam někde totiž je jako. A tady nějaká cesta vede, to se prostě jednou na nějakou cestu napojí. Já tomu věřím, že se to jednou na nějakou cestu napojí, počkej. Tyhle na tomu mega, nebo ten naviják respektive tomu mega pomáhá. Tady to jde až docela rychle ta cisterna, cože, ok, tak ta cisterna nebude asi úplně v pohodě. Jsme ji úplně vymrštili. A tak nějakou sílu to má jako. To je zase fajn. A zásob máme spousty. Na průzkum tenhle scout je super, nebo respektive International Scout. No tak tady ale musíme nahoru. Tady jsme jinak bez šance. Tohle nebylo moc chytrý, ale dobrý. To vytáhnem, to je v pohodě. Kinesi v obladání oproti Mudrunneru. Přijde mi to jako podobný, ale možná trochu jako... Jo, těžší. Dobrý, na kola, prosím. Yes. Ne. Tohle nebylo chytrý. Jak to unáší voda ještě? Tak to jsem úplně nechtěl. Pojíme možná přívěs, to by mohlo pomoct. No, to asi nepomůže. Nejlepší, jak to prostě ta voda úplně táhne, ty kráso. Poleska by není pod vodou k dispozici, to je škoda. No tak třeba nás to někam donese, že jo, a bude to v pohodě. Takhle měli jsme to radši v oběd, hádám. Asi by to bylo rozumnější. Když se nás to stáhne úplně do hloubky, tak to je průšvih. Bych to mohl aspoň někam uvázat, jako. Ale já nemůžu ani zatáčet, nemůžu nic v tenhle moment. Takže jestli se to dostane někde do prostřed té řeky, tak to bude úplně průšvih, nebo tam nějaký úplně vodopády. Tak to teda nevím, jako. My tam budu jenom se koukat na krásný výlet a úplně zjistit, hele, tam je nějaká cisterna, co se děje? Pak úplně jenom, to je ta vaše, no. Se to trošku nepovedlo, no. Hele, součástky. Tady někdo taky evidentně měl trošku potíže. Ale už jsme tady u břehu. Jako tady by se dalo něco vymyslet, ale to by teda jsme museli mít fakt velký štěstí. Oh, cisterna je skoro na břehu. No, ale my se už nějak moc nepohybujeme. Jsme úplně pod vodou, počkej. Teď se to nějak pohlo. Motor se zadrhl. To je divný. Takže nám zobrazit poškození. O, to pohodě. A jako posunuli jsme to blíž k ním, no.
Jo, a oni jsou tady. No ale cesta tady je, počkej. Takže jsem se nepletl, že tam bude cesta, ale jakože ta cesta je trošku vejš asi. Ehem. Co teď? Teď bude asi rozumný. Počkej, mapa světa. Semka. Přesunout se tady do toho Chevroletu. On je blízko. A ten by tam mohl pomoct. Možná. Tak ho nesmíme rozbít cestou, takže nejsem si úplně jistý, jestli je tím pádem chytrý jet napřímo. A jo, to zvládne určitě. Takže prej nic. Prej se tam nedostanem. Ne, to je v pohodě. On je zase takový jako... aspoň na zdání uší, tak to třeba bude v pohodě. Je tady to taky nějaký vyjetý, to je vyjetý od toho... Ne, to není vyjetý od něj. A jo, ono jsme možná našli ještě schudnější víc místo, takže... Jo, to je v pohodě, úplně v klidu. Jsem se trošku bál, že se tady zasekneme, ale... Je to v pořádku všechno. No tak jako já zkusím se vydat tudy. Jestli je tam nějaká šance se k tomu dostat. No až tam budeme, tak uvidíme. Ale tam jsme dole. Super. Super, no tak teď se tam dostat. Záchranná akce, tyjo. Tahle cesta je pěkně zničená teda. Teďka teda nevím, jestli se to úplně... O, dobrý, asi pomůžu. V pohodě, že jo. Teď jo. A trochu vody, to nám neuškodí. To bude zabahněný, to je úplně. A my máme jakože kola do bahna tady na tom Chevroletu. Takže to by mělo být v pohodě, no. A všude tady, kde může voda být, tak tam je. A je příliš hluboká voda. Sám nezničilo to. A dobrý. Ten šnorchl, jak to tam nazývají, tak to by se nám taky asi už docela hodilo. A je tady nějaká uzavřená cesta, sesuch nějaký zase nebo něco. Ale já věřím, že to projedem. Zvlášť řeka. Několik velkých sesuvů přehradilo řeku. Husky forwarding s tím nic neudělají, protože kamení je v řece a ne na silnici. Vážně by se nám hodila tvoje pomoc. Ty kráso, no tak to... OK. Tak teď jak se dostat dolů, tady přes ty kameny. Hledá to vůbec tudy, no. Že tady rovně evidentně přes ty kameny se nedostaneme. Hledá, že bychom to brali přes les. To by možná mohlo projít přes ten les. Čekaj, já si asi rovnou tady... Musím čas. Protože proč ne? Tak. Super, jsem tam skoro neviděl. Šenžuro bude taky hovět, že si myslím, to snad ne. To snad ne. Dobrý, tady to zvládneme oběd, ono to akorát nebylo tak moc vidět. V té noci. Takže tady je jako taky nějaký... Nějaká možnost, kudy to projet. A... No, tak jsem to zabořil úplně do největší díry, dobrý, v pohodě. Tady jsou nějaký taky budovy, co to tady máme? Hej, tady nějaký to? A to je asi jen tak. Jako dekorace. To je asi jen tak tady, to není, že bychom... Počkej, jo, fakt? Hej, my máme druhý. To je cool. Trošku k naštvání je teda, že jsme se sem úplně štrachali přes tři všeho možného. A pak tady zjistím, že hnedka nad ním parkuje si hezky v klidu další Chevrolet, ty krása. Ale tedy tajl. Nicméně fajn je to, že tady máme druhej, takže... Hele, kdyby náhodou jsme jako ještě s tímhle zapadli, tak pořád je tady ještě jedna možnost, jako. Ale to je úplně basic prostě a je dokonce nějaký rozbitej. Ale máme ho tady, to je fajn, jako. Má aspoň nějaký výkonnější motor nebo něco? Ne. Je to úplně základ prostě. Ale tak jako hodí se, že jo, proč ne? To, jako mohl tam být nějaký jiný, který třeba ještě nemáme, ale tak jako tohle se taky hodí. Tak a teď mi držte palce, protože tady to bude fakt vodržku úplně. A jestli zvládneme toho skauta vyhodit ven z té vody, tak to teda nevím. No v nejhorším vezmeme třeba aspoň tu cisternu, no. To by když tak šlo. Aspoň prostě vzít tu cisternu a... A uhánět s ní aspoň splně ten quest, no. By bylo fér, kdyby tam bylo jako, že když vás to má jako, když byste se měli resetnout, tak kdyby vás to stalo nějaký peníze. To bylo docela fér. Ty kráso, co teď? Já už to vidím, ale... To ani náhodou. To ani neskoušej tohle. Tak to jako chci vidět tohle. OK, já si tam nacouvám. To je základ. Ty kráso.
No, tak to zkusíme. Já prvně vytáhnu tu cisternu, když už. Taková záchranná akce. Aspoň k tomu máme ty majáky. No. Asi by to bylo rozumný. A počkej, ono se možná otočí. Jo, skoro. Co by se dostalo, kdybych to dal připojit teďka? Bych popojil k tomu a dal, no tak dobře, takhle asi úplně ne. No dobře, to bych asi nedal připojit. Hej, co? Dobrý, to sklouzalo trošku dolů, bych nerad to. To ťuknu a ono to možná, ne, hlavně se to nesekne tam. Já jsem chtěl vidět jako tady nad něj. Ok, ta kručka to neudrží. Úplně. Čili takhle. Jo, super. Ještě. Dobrý. Tak. OK. Cisternu máme. To je jako základ. Jestli to auto ještě žije, tak to bude docela na obdiv jako. Takhle vznikají ty questy, co tam jsou, jakože je auto utopený v řece a tak dále. Mám pocit, že já jsem ty questy dělal ty kras. Tak, hele, odpojíme přívěs teďka. Tak a zatím ho necháme tady. No to no bacha jako. Podsaď. Co? Voda poškozuje auto, super. OK, tak tady si s tím nemůžeme tolik úplně dovolit do vody. A to musíme dávat větší pozor. Tak jestli ho zvládneme vytáhnout. Jako aspoň, že tady je pevná půda, to je jako super, ale voda poškozuje auto. Motor se zadrhl. Dělej, aspoň ven z vody. No, kousek po kousku ho možná. Aspoň dostat. Ne. To bylo trošku riskantní hodně. Počkej, tak já mám ještě jiný plán. Snad se moc nezničí. Ale... Počkej, já to bych řekl, já si ho prvně popostrčím ještě takhle. Úplně prostě, ať je takhle přes ten kámen ho dáme. Ať se zastrčí na ten kámen, jo, to je cool. Teda jak se to vezme, že to je cool, ale jakože aspoň nás to nestrhne do toho. To není úplně špatný. Protože ono se zastavíme o ten kámen úplně. Hleda, že bych ho ještě zkusil, počkej, jak já zkusím ještě jako fakt jako odsaď, ale já nevím, jak se tady dosáhne, no. Protože ono to nemá moc velký dosah to lano. Ale jako odsaď by to možná ještě mohlo, jo, to by mohlo projít. Takhle. Respektive spíš za tu spodní stranu. Teda spodní vrchní, naopak. No. Tahej. Takhle si semka najdem, počkej. No dobře, tak to dosáhneme, no tam, počkej, tak. Vyjedem si semka, ale tady je to fakt už trošku riskantní teda. A to by možná mohlo projít. Počkej, ne. Tady. Tak. Teď to musí projít už jako. Jo. Dobrý. O, poškozuje se motor. Trošku se asi poškodil motor, doufám, že se nepoškozuje teďka pořád. Ale je na kolech, to je hlavní. Ty vole. OK. Teď otázkou je, ne, proč se to posunulo? Teď je otázkou, jestli, jako je trošku zničený motor, ale asi by to zvládl jako. OK, rychle ven z vody, dobrý. Jo, super. Vyrábala se z vody. A hlavně ono má ještě servisní ty body, když tak v sobě, takže to je v pohodě. Ne, kámo, já si zase radu ty vole večky. Jo, dobrý, já jsem se tady zastavil o něj, takže to je v pohodě. Jenom na boku, to je v pohodě, zaparkuje tady hezky vedle sebe. OK. Tak počkej. On by se převrátil na kola, ale... A tak tohle je v pohodě situace, to je jenom maličkost. Oproti tam tomu. Prostě to dáme takhle a... V pohodě, tak. Dobrý. Všechno je naprosto v pořádku. Tak je tady nějak předspáno, jako. Ho nějak hodně předspáno. Tak počkej, já s tímhle radši, jako ať tady nepřekáží, tak já s tím přejedu sem, protože to je nejlepší místo, kam zaparkovat auto. 100% že jo. A naskočíme si do toho skauta a teď už jakože vážně zkusíme s tou cisternou nějak vyjet nahoru. Jako je fakt, že ono ten skaut je takový trošku nestabilní, ještě s těma věcma na střeše jako. Tak možná proto se i tolik převrací, jakože ten Chevrolet se ani zdaleka tolik nepřevracel. Podle mě. Můžeme to teoreticky opravit, ale já si to prvně tady připojím. Přitáhnu takhle. Tak. Super. Au. No a teď musíme vyjet tou cestou nahoru. No tak to hodně štěstí teda jako.
to hodně štěstí. Super. OK, dobře. Ale nicméně opravdu si teda opravíme to. Můžu dát vše nebo něco konkrétně, no já dám tady motor, takhle, super. Krása, těch budů tam máme docela hodně, počkej, já jsem dal... Jo, dobrý, v pohodě, nic dobrý. Ale z té zahrádky nás bylo ještě docela dost budů, takže v pohodě. Tak, já se pokusím dostat nějak semka, ať hlavně jako vyjedem nahoru na tu cestu. A jakmile budem tam, tak už to bude v pohodě, no. Ty krása, to úplně slidlo dolů, já jsem se jenom tady, já se těším, až se to zprovozní, ty krá... Co je? Já se těším, až se to zprovozním, ty kráso, s tím volantem zase, protože to je pak lepší mnohem, no. Jo, dobrý. Tady to bude teda, počkej, je to fakt ta správná cesta, no asi jako jo. Hlavně nesmíme, hlavně musím být kolmo k tomu svahu a ne ty kráso jako... No ne, přesně ne takhle, no. Třeba být úplně kolmo, on to jako vyjede, když teda s tou cisternou nevím, ale... A jo, on to vyjede, ale... Budeme muset trošku pomoct akorát. Jenom malinko. Tyhle, ta ruční brzda je pěkně na nic. Počkej, tak ne, ne, děláš si mi srandu? Počkej, ona je jako tady ta cesta, ale to, tak jako můžeme to zkusit tudy, no. Ono to bude možná lepší. Ty vole, okej, okay, tam tudy to nebylo dobré, já to vezmu tudy, to bude asi lepší, no. Hele, máme, naštěstí, máme řešení. Ještě, že tady máme toho kámoše. Tenhle kámoš se nám bude hodit totiž teďka. Trošku odlučený, ale to jsou takový detaily. Taky trošku poničený motor, ale... To jsou prostě jenom detaily. Kamu tady to fakt jako, tyba, já bych se nerad zase převrátil tady. Jako třeba s ním samotným bych to vyjel, ale já to musím asi rozpojit. To takhle asi nedáme. Hej, to bude asi opravdu lepší, když dám vnit. Tak. Teď dám odpojit. A to je zvlášť. No. A teďka dáme táhnout. No to se takhle jako neposune ani omylem. Ani omylem. Ne, dědo, děláš se mi srandu, tak to ne, jako, tak to dědo, tak se to všechno zaprkol vedle sebe. Pěkně. Super. Já jsem to, už jsem chtěl jako jet vedle něj, abych to tam to, ale co s tím teďka, jako, ty. Ještě, že tam máme ještě, jako, máme tady ještě jednu možnost, no. V pohodě, akorát ten není asi úplně v top stavu, mám takový pocit. Ale jako jede, to je hlavní. Co je? To bude asi ten top stav, co? Počít, co? WTF? Vlastně na to jako občas hodí neutrál, jen tak jo. To je super. Tak počkej, já zkusím... Obět toto, víš, co bych se objížděl takhle, ty vole. Třeba to taky převrátíme cestou, že jo? To se taky může stát. Čo, ten strom snad zlomím, ne? Nevypadá jako, že by úplně byl z toho rád. No dobrý, přežil asi evidentně, ale jakože... Už... mu moc jako nezbývalo na něj, co je. Já ten strom fakt zlomím, ty vole. Dobrý. No tak, jelej. To tenhle strom, to je naděje taky. Pevně jak to v tu nejhorší chvíli zrovna tam naskočí, tam skočí ten neutral, ty kráso. Bude to úplně váj. Třeba bych si to mohl jako zkrátit, ale... To se není úplně chytrý. Že bych to poslal tam na ně ze zhora, ok, tak to asi není úplně chytrý. To bych tam doopravdy skončil taky. Hej, to auto nejde na odpis, jak to tak vidím. Co jsme to našli za šrot. On se tak opraví, jo, ale... A můžeme to prodat, když to... To jako cool, když nějaký auto vám nevyhovuje, tak ho můžete prodat. A jakmile se opraví, jakmile se dostane do garáže, ale... Tak, tady už jenom voda, doufám, že to zničíme. Ne, dobrý, v pohodě, to je jenom motor, to je v pohodě. OK, teďka rychle hlavně dostat se ven z vody. No, tak teď už je nadpis i motor, nejenom převodovka a ještě nám to žere to jak svině teďka úplně. To je auto za všechny prachy a tohle má být naše naděje a spása, jo. Jestli tohle auto má být naše naděje a spása, aby jsme jako se dostali, aby jsme zachránili dvě ty auta, no tak to chci teda jako vidět. No tak. Ej, ono vám to fakt vždycky, ono je prostě vždycky, když je nějaký větší zátah toho výkonu, tak vám tam spadne neutrál a to je úplně katastrofa, jako. Protože to je zrovna ten moment, kdy potřebujete ten výkon úplně nejvíc, ty kras. Třeba takhle, já to drtím. Počkej. Yes.
Já si to radši vytáhnu takhle, ty krásy, to bude asi lepší. Jako může se stát, že to zaparkuje mezi vedle ostatních? To je samozřejmě taky možný, ale... Nebo to zaparkujeme ještě dřív, než tam dojedeme, to je taky možný. Počkej, je to správná cesta? Asi jo. Už teda jako nevím, tady je to takový... Ono teď, když ta cesta jako začíná tak nějak z ničeho. Počkej to, jestli ta cesta začíná tam, kde to je naznačený, tak to teda fakt radši pojedu tudy, jak to tak vidím. Teď velice opatrně mezi těma stromkama. Tam by pak měla být dál cesta, která už by nemusela být tak hrozná. Hej, já jsem se mohl býval s tou cestou ušetřit docela dost problémů. Tyhle zase nám tam naskočila... naskočil neutrál. Já to auto schodím z útesu asi za chvilku. A tentokrát schválně a ne omylem. Počkej, ta cesta je jako tohle. Dá se to vůbec nazvat cestou? Ale teda to je... hodně zajímavá cesta. Čekám jenom, kdy si trošku něco ulomíme. No, to říkám. Jo, převodovka dostala ještě další ránu, protože to není málo, že jo. Ono to málo často padalo na ten neutrál. Čekám, kdy nebude zařadit rychlost už vůbec, ty krása. A dobrý, tady je to docela v pohodě už ta cesta. Ale jak se dostaneme nahoru, to nevím. Tam jsou zaparkovaný, ty vole. No tak pro tu součástku fakt nejedu teďka. Do garáže zkusím až jako nejposlednější možnost, hele. Vážně ten strom. Ajajaj. Aj, já to vyjedu tudy. No, dobrý. Co? Dobrý, pojď, už jsem se takhle. Ne. Kamo? Ty vole, dělej. Záchrana, já. Ono tam byl ten kmen, já jsem potřeboval sjet potom ze strany a tím pádem nás to hodilo dolů, ale... Tam není nic, čím se vytáhnout. Čili tohle by, no, čili tak takhle. To je docela riskantní, ale to nevadí. Ale no tak. No tak jsem slidnul, no tak to je taky jistý způsob řešení a možná, že v tuhle chvíli i nejlepší. Akorát jak se dostaneme nahoru, ale tak já si aspoň prozkoumám tu. Ať jí, dva, jest tu nabídku. Já aspoň prozkoumám tuhle, ale to tady možná bude líp i vyjet, no. Tak. Takže si získám vylepšení. Uzamykatelný. A je dostupný pro tohoto auto. Nevěřím. OK. Lze namontovat, lze zakoupit. OK, ale to se tam budu muset nejdřív namontovat. Ty krása, ta převodovka je úplně fajs. Yes. To vytáhnem. Ah. Musím si každou minutu kontrolovat, ty kráso. Jako jestli... Nemám, jestli nám nepadne tam neutrál, ale... Jinak je to v pohodě. Tak, já se preventivně rozsvítím. Tak, teď opatrně. Tak, sláva, jsme tady. OK, ale pro dnešní let's play z hry SnowRunner to bude všechno. Budeme pokračovat určitě v dalším díle. Pokud se vám video líbilo a chcete další videa ze SnowRunneru, tak určitě hoďte like na tohleto video. Pokud byste tady náhodou ještě neměli odběr, tak si určitě hoďte odběr nebo subscribe. Zapněte si upozornění pomocí zvonečku, ať vám neuniknou další videa ze SnowRunneru, protože určitě bude spousta dalších videí. No a samozřejmě čekněte v popisku videa všechny možné důležité odkazy na sociální sítě. Máte tam můj Instagram, samozřejmě YouTube Live kanál a pak samozřejmě Instagram GameKeeper.cz, kde samozřejmě sdílíme i novinky ohledně videí a streamů a tak dále, takže to doporučuji taky sledovat. No a potom samozřejmě tam máte odkaz i na YouTube členství, což je možnost, jak můžete podpořit další tvorbu na tomhle kanále a na to se mimochodem dostanete i pomocí tlačítka přidat se, který máte pod tímhle s tím videjkem. Pokud byste chtěli, tak se můžete podívat taky na Instant Gaming, který máte v popisku videa taktéž a můžete se podívat na hodně výhodnou nabídku, kde si můžete zakoupit právě SnowRunner, případně SnowRunner i Season Pass a respektive verzi, kde máte k tomu i Season Pass a takovou special edici. A uvidíme se zase příště. Dobře, já se s vámi loučím, mějte se a čau.